Námořní objevy a mořeplavci Část 12. Již několikrát jsem v tomto cyklu upozorňoval, že nebudu dodržovat časovou souslednost, ale budu se řídit významností toho, kterého mořeplavca a objevitele. Když jsem studoval souhrn všech objevitelů a mořeplavců, zjistil jsem, že jich je tolik a významných, že budu muset vybírat, aby nebyl tento cyklus v podstatě nekonečným neboť máme další témata k dalším cyklům. A tak se nyní, na začátku této části, vrátím hluboko, ale opravdu hluboko do historie, až do pátého století před naším letopočtem. V tomto století se totiž narodil i zemřel jeden z nejvýznamnějších mořeplavců starověku. Již v cyklu o nejstarších říších světa jsem uváděl, že jedním z nejlepších mořeplaveckých národů své doby byli Kartaginci. Dnes se na jednoho z nich podívám trochu podrobněji. Jedná se o námořníka se jménem Hano Mořeplavec. Do dějin se zapsal jako první námořník, který provedl průzkumnou plavbu podél celého afrického pobřeží. Narodil se, žil i zemřel v pátém století před naším letopočtem. Přesnější data nejsou vůbec známá. Do dějin se zapsal průzkumnou plavbou, jak už jsem říkal, podél afrického podbřeží. Proč k tomu došlo? V pátém století před naším letopočtem totiž proběhla na tuto dobu velká populační exploze, týkající se především oblastí při moři. Tamní národy, historikové je později označili jako mořské národy, se staly mnohem lidnatějšími a potřebovali tudíž více prostoru. Kdo to však byli oni, mořské národy? Je to souhrný název pro národy neznámého původu, které již v průběhu druhého tisíciletí před naším letopočtem útočili na bohaté starověké civilizace nacházejících se na březích Středozemního moře. Jako příklad těchto vyspělých civilizací mohu uvést civilizaci egyptskou, mykenskou, chetickou, ale i další a na všechny tyto civilizace mořské národy útočili a mnohé z nich naprosto rozvrátili. Podle současných vědeckých hypotéz by se mořské národy mohly rekrutovat nebo s dávnými etrusky, líky, dory, frígy či tráky. Ovšem je to pouze hypotéza. A toto přiřazení těchto národů mezi tzv. mořské národy je nejisté a mnohdy velmi silně pokulhává. Takže platí to, co jsem řekl zpočátku. Původ těchto mořských národů je neznámý. Útoky a nájezdy těchto národů trvaly velmi dlouho. A starověké civilizace s nimi sváděly staleté boje, které přetrvaly až do vzniku kartaginské kultury. A nyní se vrátím k vysvětlením příčin, příčin vzniku námořního umění kartaginců, kteří od první poloviny 5. století před naším letopočtem. Patřili k nejlepšímu mořeplavcům v oblasti Středozemního moře. Populační expoze se jich také týkala. A stále vzrůstající potřeba zemědělské půdy, ale také nedostatek dřeva, velmi zužoval plodná a využitelná území. Vždyť i Kartágo vzniklo jako nová osada starých Venyčanů. Rozrostla se až do úrovně silné civilizace, která ke svému rozvoji nutně potřebovala nová další území s úrodnou a hlavně nevyčerpanou půdou, pokud možno i hodně zalesněnou. Z tohoto důvodu vysílali nejen kartaginci, ale i řekové, etruskové a féničané, ale i další starověké kultury, své námořní lodě, jejichž posádky hledali vhodná místa k zakládání dalších osad. A právě tímto úkolem byl pověřen nejlepší navigátor a mořeplavec v Kartágu své doby, Hano z rodu Magonic. Teprve později, po svých objevných plavbách, mu byl přiřazen přídomek ke jménu Mořeplavec. Nevíme přesně kdy, ale bylo to někdy kolem roku 480 před naším letopočtem, když Kartágo vyslalo Hanona v čelem flotily čítající 60 lodí, aby s touto flotilou proskoumal další území na západním pobřeží Afriky, které by bylo vhodné ke kolonizaci. Druhým, spíše však ale tajným úkolem kartaginské flotily bylo nalézt a přivést do Kartága co nejvíc možnáho nalezeného zlata. Ale jak jsem mi ji řekl, již tehdy se dbalo na to, aby byla veřejnost svou vrchností klamána. Oficiální důvod expedice bylo ono hledání nových území vhodných založení nových osad Kartágem. Ano, pak s flot... <kly> Ano, pak s flotilou proplul dnešním Gibraltarským průlivem a pohyboval se podle dnešního marockého pobřeží, kde založil a zřejmě i osídl sedm nových osad kartaginských kolonií. Proto se s ním plavilo 60 lodí, protože vedli na palubách nejen námořníky, ale i vojáky a nové případné osídlence, které pak zanechal na nových zabraných územích aby zde vybudovali osady podřízené ovšem kartágu. Vezli tam s sebou i dobytek, aby ty nové osady měly jako počátek svého své existence. Hano posléze pokračoval v plavbě a dostal se až k, dnešním, k dnešnímu městu Mogador. Eh, k tehdejšímu městu Mogador, dnes se to jmenuje As Savíra. Toto město Mogador již dříve založili féničané kteří zde zřídili dílny na výrobu barviv z mořských plžů ulovených v Atlantiku. Hano se zde setkal s vlídným přijetím. Posádky si zde odpočaly, provedly nutné opravy na lodích a potom se Hano vydal na další plavbu. Na ní se setkával s nejrůznějšími domorodými obyvateli. Pak přistáli jeho lodě na jakémsi ostrově, kde jeho plavba končila, a tam se setká s hojným počtem srstnatých lidí, jak je sám nazval. Pokusil se jich se ulovit celý pár, ale nepodařilo se mu ulovit ani jednoho samce. Ty byly příliš silní, pouze tři samice, které chtěl přivést do Kartága, ale ty, jak opět sám napsal, a nyní je cituli, cituji, ty byly tak zdorovité, vzteklé a nebezpečné, že jsme oni tři samice museli zabít a do Kartága jsme dovezli jenom jejich kůže. Samozřejmě se jednalo o opice. A nyní jedna zajímavost. Po návratu překládali řečtí tlumočníci zápisky a Hana z punštiny do řeštiny a při překladu označili tyto živočichy jako gorilaj. A tento výraz pak přezal v roce 1847 zoolog jinak to byl americký pastor, lékař a misionář, Thomas Stockton Saváš, a tak vzniklo dnešní pojmenování Goril. Zajímavé, že? A pozdější velmi významný římský politik Gaius Plinius Secundus, známý jako Plinius Starší, mimochodem autor nejvýznamnější přírodovědné encyklopedie Starého Říma, o o něch opičích kůžích napsal, že byli v Kartágu pečlivě uloženy a opatrováni až do zničení Kartága Římem o 350 let později. Kartágo bylo tehdy vypáleno, zbořeno a zem posolena, aby tam, kde stálo toto kdysi největší město tehdejšího světa, nerostl ani plevel, tudíž vzali za své i oni tak opatrované kůže opic. Primárním zdrojem o Hanově plavby je však Periplus, Což je řecký překlad textu, který nechal Hano po svém návratu vytesat na stély v chrámu Baal Hamona, boha, kterého řečtí spisovatelé stotožňovali s krónem, což byl nejmladší syn řeckých bohů Urana a Gáje. Celý název této zprávy je na naše současné zvykosti poněkud dlouhý, ale tehdy, tedy v pátém století před naším letopočtem, ale i o mnoho později, až po novověk, byly názvy knih a spisů příšerně dlouhé a normální. Tento text se nazývá Cesta Hanona, krále Kartaginců, do libijských zemí za Héraklovými sloupy, kterou zasvětil v Kronově chrámu. Tento vytesaný text se několikrát opsal a jedna z pozdějších kopií je dnes vystavena i v Britském muzeu. Faktická přesnost zprávy byla různými odborníky za prvé zpochybněna, ale za těmi druhými zase obhajována. Je to tak obvyklé u těch starých textů. Ovšem je také možné, že případné nepřesnosti, zejména geografického rázu, mohly být zaneseny úmyslně, aby zabraňovaly konkurenčním národům odhalit cesty a především kotviště punského postupu v Africe. K této Hanonově zprávě o jeho cestě se dodnes vyslovuje mnoho vědců, kteří z různých hledisek studují a vysvětlují. Cílem je osvětlit a interpretovat původní tehdejší starověkou zprávu. Tak například historik William Smith uvádí, že osazenstvo lodí, připomínám, že jich bylo 60, tvořilo až 30 tisíc lidí, a že hlavním posláním této plavby bylo zakládat kartaginská nová města a tolik lidí plulo právě proto, že to byli oni zakladatelé těch nových osad, které Hano ponechával na nových území. Dodnes je také předmětem zájmu vědců a badatelů přesná lokace popisovaných míst. V textu se například uvádí zpráva o Terionu, domu Kadidla, který se podle historiků ale nacházel asi 40 kilometrů od dnešního rabatu. Dohady o pokračování výpravy se tak týkají i významu měst jako Karikon, Teichos, Gite, Akra, Melita a Arambis. Podle jiného historika Hardena však existují v textu nesporné důkazy, že expedice dosáhla Senegalu a panuje také určitá schoda mezi historiky o tom, že výprava doplula až do Gambie. Vědci si však nevírali s tím, kam až se Hano dostal nejdále. Za to byla Sierra Leone, Kamerun, Gabun a nebo jiná oblast. Harden poznamenává, že vysoká hora, kterou Hano popisuje ve své zprávě, by mohla odpovídat 4095 metrů vysoké Kamerunské hoře. Naproti tomu Warmington, další historik ze, ze Spojených států, dává při hledání lokality přednost asi 890 metrů vysoké gvinejské hoře Kukulima, nebo Kakulima, neboť považuje Kamerun za příliš zálený. Tudíž vidím, že i po tak dlouhé době nenechává badatele a vědce tento starověký plavec Hanon Mořeplavec v klidu. Tak to jsem se vrátil hluboko do minulosti. A teď se podívám na dalšího významného mořeplavce. Byl jim portugalský mořeplavec Pedro Álvarez Cabral, jenž je považován za objevitele Brazílie. Obvykle se uvádí, že se narodil v roku 1467 v Belmonte, v portugalském okresu Beira, Baxa, jako třetí dítě v rodině guvernéra Belmonte a Beiry. Matka Isabel de Guéia de Guerrios byla potomkem prvního portugalského krále Alfonze I. Pedro se od mládí velmi zajímal o moře a navigaci. Získal velké zkušenosti jako námořník a tak není divu, že si jej král Manuel I. vybral za pokračovatele v díle Vasca de Gama. Petro Cabral pak zemřel, abych na to nezapomněl, ve věku 52 či 53 let v roce 1520 v Santarém. Král mu zajistil výpravu flotily lodí, takže flotila čítající 13 lodí vyplula pod Kabralovým velením 9. března roku 1500 z Lisabonu a směřovala na jich kolem afrických břehů. Úkolem této expedice bylo navazovat nové trvalé obchodní vztahy, samozřejmě šířit křesťanství, a král a kněží dali Kabralovi povolení. Že nebudeli vyhnutí mají křesťanství šířit i silou. Na 13 lodích bylo 1200 mužů. Ovšem některé promeny uvádějí dokonce 1500 lidí. V každém případě to znamená, že byli lidé na lodích pořádně namačkáni. Kvůli šíření křesťanství byli na palubách kněží a většina osazenstva však tvořili vojáci. Velitelem jedné z lodí byl námi známý Bartolomeo Dias, a dalším byl veleskušený kapitán Nikolau Coelho, který dříve doprovázel již Vasco de Gama. Je zajímavé, že Vasco de Gama, který byl sice ještě při silách, zůstal doma a velení získal méně známý Cabral. Vasco de Gama ovšem poskytl Cabralovi veškeré potřebné informace a další zajímavosti. Výpravu sponzorovali kromě portugalského krále, a to je také zajímavé, i florenčtí obchodníci. Když flotila proplouvala kolem kapverských ostrovů, postihla je silná bouře a jedna z lodí se potopila. O osudu posádky se neví nic, asi se nezachránil nikdo. Aby Cabral využil pasáty a zároveň se vyhnul nepříznivým mořským proudům u západu afrického pobřeží, vedl flotilu širokým obloukem na západ. Jenomže proudy kolem rovníku ji tlačili více na západ, než počítal, takže s tím museli bojovat. Dne 22. dubna téhož roku poprvé spozorovaná hlídka ve strážním koši pevninu, a den potém, te, poté, tedy 23. dubna roku 1500, přistál Cabral u břehu Jižní Ameriky. Našel vhodné místo pro zakotvení celé flotily, a to u dnešního města Porto Seguro v brazilském státě Bahia. Pedro Cabral si zpočátku myslel, že přistál na ostrově, a proto místo nazval Ostrov Pravého kříže a prohlásil jej za majetek portugalské koruny. To vše potvrdil postavením a vstyčením kříže a odsloužením mše křesťanské mše na pevnině. Tento ocelový kříž je dnes uložen v katedrále v portugalské Braze a do Brazílie se vrátil jen na oslavy založení nového hlavního města roku 1960, kdy se samozřejmě se jednalo o město Brazília. Teprve později, když Portugalci zjistili, že se nejedná ostro, o ostrov, nejbrž o pevninu, nazvali novou zemi Terra da Santa Cruz, tedy česky země svatého kříže. Hned při prvním vylodění Cabral poznal, že nová země leží východně od demarkační linie stanovené papežem Alexandrem VI. ve smlouvě z z roku 1494, když jsem o této smlouvě hovořil a jen připomínám, že se jednalo o rozdělení světa a nově objevených území mezi Španělskem a Portugalskem. A právě Pedro Cabral poznal, že tato nově objevená země, dneska víme, že to byla Brazílie, leží v portugalské sféře vlivu. A proto jednu z lodí flotily poslal 1. května 1500 do Lisabonu, aby král na toto území vznesl u papeže nárok. Hned na to, přesně to bylo 3. května roku 1500, se výprava vrátila k plněním původního úkolu a od břehu Brazílie nabrala kurz východně k misu Dobré naděje, kam dorazila koncem měsíce. Jako obvykle tam panovalo bouřlivé počasí. A v jedné ze zvláště silných bouří zde Pedro Alvarez Cabral přišel hned o čtyři lodě. Ty se potopily. A co bylo nejhorší? Vzhledem k trvající silné bouři se potopily i všechny záchranné čluny a tak posádky čtyř lodí všechny zahynuly. Bohužel na jedné z těchto lodí zahynul další slavný a známý mořeplavec, o něm jsem již hovořil, Bartolomeu Dias. Z flotily tak zůstalo jenom sedm lodí, které koncem července dorazily k Mozambiku. A pak, bylo to 2. srpna roku 1500, při zastávce v Melinde dostala flotila průvodce na cestu do Indie. Potom však zaúřadovala náhoda. Během cesty do Indie byla špatným větrem jedna z lodí zahnána pryč od flotily, a to i při největší snaze námořníků, aby tomu tak nebylo. A právě tato loď objevila Madagaskar a její kapitán jej v lodním denníku popsal, tedy alespoň to pobřeží, které viděl. Takže Madagaskar byl objeven 10. srpna roku 15. Do Indie, přesněji do pří, přístavu Kalikut, dorazila flotila 13. září roku 1500. Dneska se ten přístav jmenuje Kozhikode ve státě Kerala. Jenomže tady domorodci Portugalce nechtěli vůbec. A vůbec nebyli vítáni. Bylo to proto, že již před nimi zde působili arabští obchodníci, kteří v Portugalcích viděli budoucí konkurenci a chtěli se jí zbavit. Proto představte si, navedli domorodce, že je chtějí Portugálci vzít do otroctví, a domorodci pod vlivem arabských lží lodě napadli. Došlo k boji. Větší a lepší portugalská děla pak dva dny ostřovala přístav, přičemž zapálili a potopili i patnáct arabských lodí a zabili většinu útočníků, včetně těch podněcovatelů Arabů. Byla to velká bitva. Sami však v této bitvě ztratili 50 vojáků nebo námořníků. Proto z Kalikutu odpluli do sousedního přístavu Kočin, kde je místní vládce přijal v Lídně a přátelsky a dokonce jim napomohl založit podnik na podporu zájemného obchodu, což byl konec konců úkol Cabrala danýmu králem. Po zdejším úspěchu se 16. ledna 1501 se flotila vydala na cestu domů, kam se ale 23. června vlátili jen čtyři lodě z původních třinácti. Ty ostatní spočinuli na mořském dně. Roku 1502 byla vyslána další expedice do Indie, ale Pedro Cabral se jí odmítl účastnit, protože by se musel dělit o velení s dalšími veliteli. A to nechtěl. A pak až do své smrti kolem roku 1520, někdy se uvádí i datum dokonce 1526, ale, jak říkám, přesné datum známo není, žil na svém statku v Santarému. Je dodnes pochován v kostele na náměstí Petra Alvarese Cabrala v Santarému. To znamená, to náměstí se jmenuje po něm. Podle zápisu z lodních denníků bylo zřejmé, že se k Brazílii dostala flotila omylem, že původně měla směřovat do Indie, kam také později doplula a založila obchodních podnik. Jenomže někteří badatelé se snaží dokázat, že Cabral změnil kurz na, na západ k Jižní Americe záměrně a byl prý tím dokonce pověřen králem. Portugalci, tvrdí ti to badatelé, prý opevněně věděli již od roku 1498, kdy zde údajně přistál portugalský kartograf Duarte Pacheco Pereira, mapující Atlantik. Dokonce existují tvrzení, že Portugalci o existenci této pevniny, tedy Jižní Ameriky, věděli již před smlouvou z Tordesilas z roku 1494, ale z taktických důvodů věc nezveřejnili. Kdo dnes ví, jak to přesně bylo, ale jedno je jisté. Zatímco většinu států v Jižní Americe později okupovali Španělé a také se tam mluví španělsky, Brazílie patřila Portugalsku a dodneska se tam hovoří portugalsky. Zatím jsem hovořil o všech různých národnostech mořeplaveckých, ale nehovořil jsem o muslimských mořeplavcích. Ale nyní, když už jsem je zmiňoval v v Brazílii s Kabrelem, podívám se na jednoho z nejslavnějších muslimských mořeplavců, na Abu Bakra II. Je někdy také známý jako Mansaku. Ten se narodil asi koncem 13. století a zemřel več začátkem 14. století, ale nic přesnějšího o něm známo není. Na začátku 14. století, to se bere jako největší pravděpodobnost, byl Abu Bakr II. devátým Mansou, tedy panovníkem Malíské říše. Malýská říše byla v dobách své největší slávy, mezi roky 1200 až 1500, dominantním státním útvarem v severozápadní Africe a přesahovala území dnešního státu Mali, na jejímž území měla tříše centrum moci. V subsaharské oblasti se jí bohatstvím, velikostí a mocí nemohla žádná jiná říše rovnat. Původně zde ale byla starší Ghanská říše, ovládaná místními domorodci. Ale tu v roce 1076 totálně zničil útok muslimských berberských almorávidů ze severu. Almorávidové byla radikální muslimská sekta, která se později změnila na vládnoucí dynastii muslimskou. Abu Bakr II. byl jedním ze dvou synů zakladatele říše a ten se jmenoval Sundiata Keita a zároveň byl posledním z dynastie císařů Keita. A teď si představte, že se vzdal trůnu, aby proskoumal hranice oceánu, jak sám uvedl. Po jeho abdikaci vládl velmi slavný Mansa Musa. Ten pak rozšířil bohatou říši Mali, která se rozkládala na území dnešní Mali, Gany, Mauretánie, Mele a na území dalších dnešních afrických států. Během své pouti do Meky výrazně přispěl k rozšíření islámu v Severní Africe a na Blízkém východě. Mansa Musa, byl, a to je velmi zajímavé, také nejbohatším člověkem historie. Jeho majetek se odhaduje na 500 miliard dolarů. Dneska, to se odhadoval v té době, dneska by to bylo mnohem více. Tak to bylo jenom na okraji, ani zpátky k moře Abu Bakrovi II. Prakticky všechno, co je o Abu Bakrovi II. známo, pochází z letopisů. Gihába al-Umariho. Ten navštívil Káhiru v době, kdy se tam Abu Bakr zastavil a řekl mu, že dokáže najít okraj Atlantského oceánu a později uspořádal s tímto cílem dvě expedice. Arabsko-egyptský učenec a letopises cituje velkého krále králů Mansu Musu, který hovořil o svém předchůdci. Cituje z jeho letopisů tedy krále králů Mansu Musu. Ten ten nám uvedl. Vládce, který vládl přede mnou, nevěřil, že je nemožné dosáhnout kraje oceánu, který obklopuje zemi. Chtěl ho dosáhnout a byl svým plánem přímo posedlý. Vyslal na 200 lodí plných mužů a spoustu dalších plných zlata, vody a potravin, aby bylo možné vydržet na moři několik let. Rozkázal kapitánovi, aby se nevracel, dokud nenarazí na kraj oceánu nebo nevyčerpá zásoby jídla a vody. Vydali se na cestu. Jejich nepřítomnost trvala dlouhou dobu a nakonec se vrátila pouze jediná loď. Na naše dotazy její kapitán odpověděl: Princi, pluli jsme dlouho. Když tu jsme náhle spatřili uprostřed oceánu proud, Jakoby tudy proudila divoká řeka. Moje loď byla poslední, ty ostatní pluly před námi. Jakmile se ocitli v proudu, zmizeli, jako by je pohltil vír a už se nikdy nevynořili. Já jsem obrátil kurz, abych se proudu vyhnul. Sultán mu ale nevěřil. Rozkázal vypravit nových dva tisíce lodí pro sebe tentokrát a své muže a další tisíc lodí s vodou potravinami. Tak mi předal místo držitelství na dobu své nepřítomnosti, vyrazil se svými muži na moře a už se nikdy nevrátil, ani nedal znamení, že žije. Tak toto vyprávěl velký král Malíské říše, slavný Mansá Musa, o svém předchůdci Abu Bakrovi II. A nyní se podívám na to, co o jeho cestě říkají současní vědci a badatelé. Britský profesor Ivan Van Sertima a malajský výzkumník Guso Diavara se domnívají, že Abu Bakr II doplul až do nového světa. Tak byla označována Amerika. Van Sertima cituje abstrakt Kolumbova deníku, který sepsal Bartolomé de las Casas, a podle něhož bylo cílem třetí Kolumbovy plavby, ověřit tvrzení portugalského krále Jana II., že, a nyní citují z králova dopisu, byly objeveny kánoje vycházející z pobřeží Guineje, tedy ze západní Afriky. A jak tvrdili domorodí obyvatele karibského ostrova Hispaniola, takže ty tvrdili, že z jihu a jihovýchodu připluli černoši, jejich oštěpy byly vyrobeny z kovu zvaného guanin. Z něj U nějž se počítalo, že z 32 jeho částí bylo 18 částí zlato, 6 bylo částí stříbro a 8 částí měď. Tak toto bylo uvedeno v listu krále Jana II. Ovšem, většina archeologů, antropologů, etnohistoriků a dalších moderních vědců a odborníků na předkolumbovskou éru však tvrdí, že neexistují žádné důkazy o tom, že by se nějaká taková výprava kdy dostala až do Ameriky, a že neexistují dostatečné důkazy k domněnce, že mezi Afrikou a novým světem došlo kdykoliv v předkolum, předkolumbovské éře ke kontaktu. Například nikdy nebyl naležen žádný skutečný africký artefakt při archeologickém výzkumu v novém světě a já jen dodávám že Abu Bakr II. skutečně vyplul s mnoha loďmi na oceán, ale již se nikdy do své země nevrátil. Jak skončil, kde a proč, to se už asi dneska nikdy nedovíme. Tak a jdu na dalšího významného mořeplavce a objevitele. Již jeho jméno padlo při líčení výprav jiných mořeplavců, nebo je podle něho pojmenováno moře. Jedná se o Viléma Bárence. Narodil se pravděpodobně v roce 1550 na ostrově Terscheling v městečku Formerum a zemřel 20. června 1597 poblíž nové země patřící Rusku. Barents byl významný holandský mořeplavec. O jeho mládí nevíme naprosto nic. Jeho jméno se objevuje v historických písemných záznamech až v roce 1594, kdy velel jedno, jedné ze dvou lodí velitele výpravy na je na jeho výpravě, kdy hledali severní mořskou cestu z nizozemí do Číny. Dostal se až v souostroví Nové země, odkud se však pro silný let musel vrátit zpátky, tedy na Jí. E, Další, opět na úspěšnou cestu, podnikl už Bárens následujícího roku. Opět mu naprosto nepropustný let nedovolil pokračovat v plavbě, ale naštěstí se všem těžce naloženým lodím různým zbožím podařilo od ostrova Vajgač, ve zdraví vrátit se zpátky do přístavu. V květnu roku 1596 se Barenc znovu vydal na cestu jako navigátor výpravy dvou lodí, kterou vedl Jakob van Hemskerk. Tato expedice již byla úspěšnější. Objevila prosvět Špicberky a Medvědí ostrov, ze kterého pokračovala k nové zemi. Jenomže tam výpravu postihl zase těžký let, který u severovýchodního pobřežinové země nejdříve jednu z lodí uvěznil a později rozdrtil. Naštěstí zůstala v ledu, nepotopila se a tak byla námořníky rozebrána a ze získaného dřeva byl postaven domek o rozměrech zhruba 60 x 10 metrů. 16 x 10 metrů. V něm posádka rozdrcené lodi přezimovala a byla tak prvními Evropany, kteří přežili přezimování v Arktidě. Na sklonku jara 1597 výprava vyrazila, výprava vyrazila ze zimoviště na dvou záchranných člunech k domovu. Většina mužů tuto cestu přežila, ale Barents hned na počátku zpáteční cesty zemřel. Posádky obou člunů doveslovaly až k, k poloostrovu Kola, kde nalezli holandskou loď, která se je vydala hledat při záchranné výpravě. Na malých a otevřených člunech bylo veslováním posádky e, urazili 2600 kilometrů, což je na arktické podmínky až neuvěřitelné. Pak se 1. listopadu 1597 vrátili přeživší členové výpravy do Amsterdamu. A teď jsme dále. V roce 1871 pak bylo na nové zemi objeveno v jedné zátoce zachované obydlí Barencovy výpravy kde se mimo jiné našel v komíně uschovaný deník s barencovými záznamy. Po Vilému Barencovi je pojmenováno nejen moře, tedy Barencovo moře, ale i Barencův ostrov a jeho jménem je pojmenována i osada Barentsburg na Špizberkách, které objevil. Tak to bylo o Barencovi a my půjdeme k dalšímu jménu. A tím jménem je Diogo Kao. Málo známý, ale významný portugalský mořeplavec a objevitel. Nevíme ani přesné datum narození, ale předpokládá se, že se narodil někdy kolem roku 1440. A neznáme ani jeho datum úmrtí, pravděpodobně někdy kolem roku 1486, v mladém věku 33 nebo 34 let. O jeho původu a mládí nevíme opět vůbec nic. Až roku 1480 byl pověřen portugalským králem Janem II. průzkumem záporoafrického pobřeží, zahájeného jeho předchůdcem Jindřichem Mořeplavcem. Tedy ne, že by tam sám ten Jindřich Mořeplavec plal, to byl princ a posílal tam lodě. Výprava vyplula, ale až o více než rok později. Na přelumu let 1481 a 2. Tato výprava založila na zlatém pobřeží pevnost São Jorge, Sao São Jorge da Mina, obecně se jí ale říkalo Elmína. Diogo Cao byl přitom. Zde se výprava rozdělila a Diogo Cao plul s jednou lodí dále na podél pobřeží na jich, kde objevil a popsal ústí řeky Kongo. Poté pokračoval v plavbě na jich až k misu Santa Maria, kde se otočil. Při zpáteční cestě vplul do řeky Kongo, a pokusil se proniknout co nejdále proti proudu řeky. Plul až k první překážce, mapoval tu dok řeky Kongo, kde se otočil a plul zpět do Portugalska. Po jeho návratu zavládlo v Portugalsku všeobecné mínění, že co nejdříve bude nalezena kratší cesta do Indie. A proto král Jan II. odmítl nabídku Krištofa Kolumba, dostat se do Indie západní cestou, protože měl svého vlastního mořeplavce. V roce 1485 král inicioval druhou plavu podél Afriky a do jejího čela opět postavil Diogo Koa. Kaoa. Ten se opět zastavil u Konga a pak proplul až 22. stupni jižní šířky, kde u Misu Kros na území dnešní Namíbie styčili čtvrté Pandrao. Pandrao je kamenný pilíř ve tvaru kříže, kterými označovali středověcí křesťané území, kam vkročili. Dodnes však není objasněno, proč Kao již nepokračoval dále na jich. Proč se vydal na zpáteční cestu. Při ní opět navštívil Kongo a navázal s tamními dovorci docela trvalé styky. Není ani jasné, kdy v mladém věku a proč zemřel buď již při cestě zpátky na moři, nebo krátce po návratu do Portugalska. Každopádně zemřel ve věku 33 nebo 34 let. Diogo Cao objevil celkem 2500 km neznámého pobřeží, zmapoval jej, čímž připravil mapy pro další plavby Bartolomeu Diase, Vasco de Gami nebo Petroda Covilia. A nyní se podívám na dalšího objevitele, který není v naší veřejnosti příliš znám. Jedná se o Tom Tomase Cavendishe, který byl taky zvaný navigátor. <kly> Narodil se 19. září 1560 ve šlechtické rodině v Tremly St. Martin, což bylo v hrabství Suffolk. Jeho otcem byl významný anglický šlechtic William Cavendish, po němž Thomas již ve 12 letech zdědil ohromný majetek. Rod Cavendishů byl zpřízněn s rodem anglických vévodů z Devonshireu. Cavendish zemřel někdy v květnu roku 1592 ve věku 31 let v Atlantském oceánu. Byl první z Angličanů, kdo se pokusil soupeřit s Francisem Drakeem. I Cavendish se stal korzárem, podnikal nájezdy na španělská města a lodě v Tichém oceánu a i on obeplul zeměkouli. Jeho první pokus o obeplutí zeměkoule se mu zdařil a udělal ho slavným a bohatým z kořistí španělského zlata a hedvábí, které získal přepadáváním španělských lodí v Tichém oceánu, ale také přepadl sídla španělů na Filipínách. Jelikož byl kaper, tedy, nebo korzár se taky říkalo, tedy pirát s posvěcením královny nebo krále, a směl, v té době to byla královna, směl přepadat pouze španělské lodě, On vzdával část kořisti právě panovnici Alžbětě I. Největší kořist získal ze španěl, španělské rodi Santa Ana a po návratu z moře byl královnou pasován na rytíře. Později se vydal ještě na jednu cestu kolem zeměkoule, která ale skončila jeho smrti v 31 letech. Po cestě kolem světa a úspěšném přepadávání španělských lodí a držav se stal podobně jako Francis Drake i Thomas Cavendish členem britského parlamentu mládí strávil dva roky na univerzitě v Cambridge, ale studium nedokončil. Nebavilo ho to. Moře bylo mnohem silnější lákadlo. A my se nyní podíváme na jeho první a úspěšnou cestu kolem světa podrobněji. V červenci roku 1586 byly, jak to víme už, Španělsko a Anglii ve válce. Navíc Anglii hrozila invaze mocné španělské armády. Jak k tomu všemu došlo? No, velice jednoduše. Tomáš Cavendish. Jak došlo k tomu, že se stal kaperem? Tomáš Cavendish měl velmi dobrodružnou povahu a velice obdivoval Francis Drakea. Drakea. V době, kdy se připravovala španělská armáda na invazi do Anglie, bylo doporučeno Španělům škodit, jak to jen šlo. A protože Francis Drake byl tehdy pověřen velením celého anglického loďstva spolu s jedním lordem, tak Tomáš Cavendish dostal povolení, přesně řečeno získal kaperský diplom. To bylo listiné povolení k přepadávání španělských lodí a držav. Pak si na své náklady si nechal Cavendish postavit 120 tunovou plachetnici s 18. kanóny jménem Desiree. Dále mu byly přiděleny ještě dvě lodi, Content a Hugh Galant. S touto malou flotilou vyplul 21. července z přístavu Primus a plul do Jižní Ameriky, kde objevil Port Desiré. Dneska se to jmenuje Puerto de Sado. A dále pak objevil, popsal a zanesl do map ostrov Svatá Helena. Zastavil se v blízkosti dnešního Punta Arenas, kde nabral čestvé zásoby a vodu, prokrul, proplul Magalajšovým průlivem a cestou zajal nebo potopil devět španělských lodí. Pro Španěly se zde stal ohromným postrachem, čemuž napomáhala jeho další plavba. Plupak na sever podel pobřeží Chile a přitom přepadával a vykrádal španělské osady při pobřeží a přepadal další španělské lodě. U pobřeží dnešní Kalifornie přepadl a získal největší kořist velkou španělskou loď o tonáži přes 600 tun Santa Ana. Ale zároveň začal pocitovat nedostatek mužů, částečně v bojích padli, nebo je sklátili nemoci a proto musel potopit svou loď Hugh Galant, aby její námořníci nahradili úbytek posádky nejen zabitých boji, ale i nemocemi a hladem a přesedli na tu velkou Santa Anu. Potom zamířil k Filipínám, propůl kolem misu dobré naděje a odtud se vrátil do mateřského přístavu Primusu kam dorazil 10. září roku 1588 s jedinou lodí, která mu zbyla. Teda nevěl tam ze Santa Ana Deziré. S Cavendishem vyplulo na třech lodích celkem 123 mužů, z Desiré se jich vrátilo jenom 48. Přes tyto obrovské lidské ztráty byl ale jeho návrat triumfální. Dokázal totiž, že se ze Španěli dá úspěšně bojovat. Při této plavbě i on, podobně jako jeho velký vzor, Sir Francis Drake, obeplul celý svět. Na druhou a poslední plavbu se vydal v roce 1591. Opět plul přes Magališu v průliv, ale pak se obrátil a plul podél pobřeží Brazílie, kde přepadl a vyloupil města Santos a São Paulo. Měliž tak bohatou kořist, že měl loď plnou, a tak se rozhodl vrátit se, ale na zpáteční cestě zemřel. Příčinu jeho smrti neznáme. Jeho navigátor John Davies se zbytkem mocstva se pak vrátil do Anglie. Tak to byl příběh mořeplavce, který nám zase až tak známý není. A nyní se podívám na další jméno. A bude to jméno poměrně známé. Budu hovořit o mořeplavci, jehož jméno je William Dampier. Nebo Dampier. Dempir William Dempír byl anglickým mořeplavcem, ale také pirátem a hlavně prvním anglickým autorem realistické zprávy o Austrálii. Narodil se patrně 5. září 1652 v East Coker a zemřel v březnu 1715 v Londýně ve věku 63 nebo 64 let. Přesné letopošty opět známé nejsou. Jelikož se nenarodil do šlechtické nebo alespoň majetné rodině, tak o jeho dětství a raném mládí nemáme naprosto žádné informace. Ví se o něm, až když dovržil dospělosti a nechal se najímat jako žoldnéř. To se mu ale příliš nelíbilo, táhlo jej to na moře. A tak to zkusil jako námořník. Pak i jako plantážník. Ale nakonec se rozhodl pro řemeslo, které ho přitahovalo už od dětství, jak později napsal. A tím vysněným řemeslem bylo piráctví. Spolu s dalšími piráty, které postupem času poznal, se vydal na počátku 80. let 17. století do Tichomoří, kde přepadal, dobýval a drancoval, ale také vypaloval španělské osady na americkém pobřeží. Se souvlodí se ale dostal až do oblasti čínských vod. Řádil takovým způsobem, že se zanedlouho stala jeho loď a jeho jméno obávanou hrozbou na poměrně rozsáhlých místech pobřeží. Ta jeho obávaná loď nesla poetický název Saignit, tedy česky labuť. Koncem 80. let se jeho loď objevila u pustého severozápadního pobřeží Nového Holandska, jak se tato část Austrálie nazývala, a když chtěl přistát a proplout loutkou zátokou, Narazil na desítky a možná až stovky žraloků plovoucích těsně pod ladinou, a proto tuto zátoku Dempír nazval žraločí zátokou. V roce 1688 objevil při krátké zastávce neobydlený vánoční ostrov a nakrátko se tam vylodil. Bylo to první vylodění na tomto ostrově. Přesně jej popsal a zanesl do map. Jak jsem říkal, William Dempír měl dobrodružnou povahu a proto jej lákali neproskoumaná a tajemná místa. Proto podnikl několik dalších pozoruhodných plaveb, na kterých poznal, proskoumal a popsal západní Tichomoří, například Novou Gvineu, Filipíny, ale také pobřeží jihovýchodní Asie. Ovšem při tom letom výzkumu zároveň provozoval obvyklé pirátské řemeslo, při kterém získal značný kapitál. Tak co si budeme povídat, On taky úplně všechno nepřiznal té královně. Na rozdíl od ostatních běžných pirátů však ten majetek hned neprohýřil, ale schovával na budoucnost. A měl ještě jednu významnou odlišnost od ostatních běžných pirátů. Všechny své cesty a zážitky si pečlivě psal. Ale nikoli v pouhou formou lodního deníku ten psal také, ale formou literárních děl. Později ho oslovila východoindická námořní společnost, a Dempír pověsil piráctví na hřebík a plavil se jako kapitán pod vajkou této společnosti. Zároveň při svých cestách kreslil velmi dokonalé a velmi přesné mapy a zároveň prováděl botanické a mineralogické pozorování a pořizoval i velké vzácné sbírky. To z něho udělalo naprosto výjimečnou osobnost nejen mezi piráty, ale i ostatními námořními kapitány. V roce 1691 se vrátil do své rodné Anglie a vydal tam svou knihu z cest a pozorování včetně map a nákresů pod názvem Nová cesta kolem světa. Tato kniha vyšla v roce 1697 a proslavila jej nejen po Anglii, ale protože se kniha dočkala překladů do mnoha evropských jazyků, Proslavila ho i po Evropě. V lednu roku 1699 opět Dempír vyplul na svou další cestu po světě. Ovšem tentokrát již nikoliv jako pirát, nýbrž jako vážení kapitán královské lodi se jménem Srnec. Plavba nebyla vůbec snadná. Cestou se jim poničili zásobárny s vodou a posádka trpěla velkou žízní, ale přesto se s tím Dempír vypořádal. A koncem srpna se ocitl na západno-australském pobřeží a sledoval jeho linii k severu. Po několika dnech opět přistál ve své známé žralocí řásoce a nedostatek pitné vody už byl tak velký, že hrozila spoura. Proto se Dempír rozhodl přistát a na souši hledat zdroje pitné vody. Jenže v těchto místech však voda nebyla. Jenom písek, nízké křoví, klokaní a nepřátelští domorodci. Nezbylo nic jiného, než opět vyplout a hledat vodu jinde. Přitom nezapomněl pevninu zkoumat a popisovat. Nakonec se jim přece jenom podařilo najít tolik potřebnou vodu, naplnit opravené zásobárny vody a vyplout znovu do Tichomoří a k Nové Gvineji. Tím ale nesplnil zraný úkol admirality. A ten zněl, proskoumat, popsat a zmapovat celé východní pobřeží Austrálie, tedy nazývané Novým Holandskem. On se ale musel vydat na cestu zpět, neboť jeho loď Srnec byla ve velmi špatném stavu a vyžadovala velikou opravu. Stav lodi byl opravdu katastrofální a zpáteční cestu loď nevydržela a u pobřeží ostrova Ascension se potopila. Dempíra celá jeho zachránivší se posádka měla ale štěstí. Na tento ostrov totiž připlula jiná anglická loď a trosečníky vzala na palubu. Dempir se ale málem potopil i s lodí, jdoucí ke dnu, neboť za každou cenu chtěl zachránit své poznámky a náčrty map pořízené při plavě podle Ausalského pobřeží, vynesl je ze své kapitánské paluby opravdu na poslední chvíli. Na o něch mapách je zakresleno i několik ostrovů, které objevil, a některý z nich nese jeho jméno, stejně jako poloostrov v severozápadní Austrálii. Po této cestě opět napsal knihu, v níž se ale dopustil veliké chyby. <kly> Spochybnil totiž Tasmanovu teorii, že Austrálie je jednolitá a velká pevnina. Jak už jsme tady hovořili o Abelu Tasmanovi, ten tvrdil, že Austrálie je jeden z mála. Je velká pevnina, velký novej světadíl. Dempír Spochybnil tuto Tasmanovu teorii, že je Austrálie jednolitá velká pevnina, a klonil se k názoru, že jde o zhluk velkých a menších ostrovů a nikoli o souvislou pevninu. Ale i tak jeho práce a především mapy pobřeží tehdejšího Nového Holandska byly zpracovány s neobvyklou přesností a v podstatě jsou totožné s dnešními mapami pořízenými moderními metodami. Ale O dalších osudech tohoto výjimečného muže a o dalších námořních objevitelích a mořeplavcích si opět řekneme až za týden ve stejnou dobu.